Každý den mít kam se vracet, kam se těšit, kde mít klid. Pro mnohé všední rutina, pro jiné každodenní stres. Vlastní bydlení je stále nedostupnější. Nájemné drahé, obecních bytů málo. Na pokraji bytové nouze jsou desítky tisíc Čechů, 60 tisíc dospělých, 20 tisíc dětí. Bez domova je jich dalších 80 tisíc. Už na podzim s tím budeme moci něco udělat. Prosadíme zákon, který s experty připravujeme několik let. Zákon o podpoře v bydlení. Obcím umožníme řešit bydlení obyvatel podle konkrétních potřeb, od poradenství až po výstavbu dostupných obecních bytů. Tam, kde se ukáže problém, přijde cílená pomoc. Úřady už si nebudou přehazovat lidi jako horký brambor. Pro seniory vytvoříme podmínky, které jim umožní zvolit mezi bydlením v běžné domácnosti a komunitním bydlením s dostupnými službami. Mladým lidem usnadníme postavit se na vlastní nohy, aby mohli rozjet kariéru a založit rodinu. Pojďme zase žít v zemi, ve které je radost bydlet. Vraťme zemi budoucnost.